Hello there, tady Hrslor z Ameru.cz. Vítejte u další epizody naší Let's Play série na hru Far Cry 6. Ach, můj bože, už je to tady zase. Guapo, nech ten kýbl. Takže, už jsme se konečně přesunuli na pavninu. Jsme v Costa del Mar. Tam je military target, tam je tabakovely, my míříme sem na letiště a mám pocit, že tady je taky, jo je. A budeme zničit anti-aircraft kanonu, ten je tamhle, 300 metrů, ať můžeme použít vrtulník. No, tady si seberu gasolínu, jinak zbraně, mám nail gun, hřebíkovačku přesně řečeno. Která se dosti dlouho přebíjí teda. Tostadora jsem se vzal z nějakého důvodu, ani nevím proč. Plamenomet, ten nám je úplně zbytečný. Ale mám tady tu koupenou tuhletu riflu. Kozinohu, v podstatě. Winchesterovku. A rád bych si koupil ještě něco. Ale já nevidím arms dealer. Tady akorát tohle na questy. Co ty, Mura, co máš? Hi. Jo, ty seš. Purchase. Ojojoj. Já nemám peso sub. Ale to tady má pěkný věci. Beret. Hele, P90. Co je tady nejlepší, co bych mohl koupit? P90. A nebo look. There. Já ti prodám bordel, jo, holka. Vem si volej. Asi sklo. A show mi moje muni. Mám 200 muni. Jo, tady je to MPčko. Jo, to je poison gun. A El Muro. Jo, to je revolver. Pistole. Můžu si koupit Berettu. Můžu si novou pistoli. Tvoje, nechci novou pistoli. Mám škorpika s výbušnýma nábojema. Tohle? Jo. Ale ne teďka. Protože tamhle ten posranej ten... Takže půjdem... Já jsem se tady toho osvobodil, protože jsem si zkoušel... El Krabos. Nový nastavení. Tady medicína. A teďka budeme mít materiálu spoustu, jelikož jsme... První brokovnice! Zapíjou to. Za druhý první shotgun. Jo, sice Mossberg. Need a right. Sice. Tvoje, kára. Ticho tam. Jo, dělal jsem si navrch kulomety. Ano, to je kadence 50. Dvou 50. No, jelikož jsme na hlavním ostrově, budou tady jezdit ty supply trucky. Co znamená jednoduchou věc? Já. Help me. Gracias, mi socio. You got it. Na co zapomeně, nebo reload. Takže si tam jdem se z nich sestřelit jeden aircraft kanon. Tam je hlídka na kobyle. Tam je tady uranium. Já jsem si zapalil takovýhle výrazování nepřátel. Já o tom vím. Kanon. Anton Castillo, motherfuckero. Uranium. Tady je bouchačka. Nebo to je munice. To je munice. Jo, tam byla munice. Ale tady máme nějaký quest. Jo, tady ten mapnu. New caches, co mi to odemklo?
Ó, jo, na ostrově tady. Jaran kontraband. Fine catch. OK. Já bych chtěl novou bouchačku. Libertad, Crate, Sandpack, Wizard. Já bych docela našel ty checkpointy. Divím, že jsou takhle na hlavní silnice se z Esperanzy. Tady tady všude jsou checkpointy. V každý, je tam asi 8 a ono to je dobrý osvobodit. Takže si jednu epizodu potom dáme run na checkpointy. Berem uaze na chvilku. Moje káru si můžem klepnout, si můžu kdykoliv spavnout. Find a pick up point. Vehicle pick up point. A začíná pršet. Tak. Moje autíčko, ten. Chevy Albert tady necháme. Zajedeme zpátky na tu základ. Co to bylo? Zajedeme zpátky na tu základ. No a tam by měl být car point. Pokud se nemýlím. A nebo se mýlím. Asi se mýlím. Ne, tady je chop point. A chopa point. Jsem žuchal ten vrtulník. Kola helikopta. Aha, my máme vrtulník. Ale já chci uložit tohle. Já vím, kanon, zase se střelil. Ničeho teda. Tak. Já mám ho. Haha. Čopa. Pak a kde další kanon? Já bych se šel podívat sem lehce k Tabákoveli, protože tady je letiště. Dívej se. Jo, tímhle směrem. O, tady jsou i tam v pohodě. To jsou srdce. Chápu ovládání, jednoduché. Co? Je, to je loď, dobrý. Tak. New fish spot. Něco mě vidělo. Tam bylo rybaření. Attention pilots, you are flying in restricted airspace. Land your craft immediately. God damn it. A tady jsem sajt někde. On je přímo na tom letišti, ne. Fuck off. To zkusíme udělat stealthem. Poletíme v metru. Proč jsem vyhodil ty zvědruci, kurde? Št. Št. Vrtulník. Nikdo o mě neví. Uf. To na rakety. Já jsem na letišti zvrtulníka ve stealthu. Fuck jo. No do prdo. Wow, to se hodně rychle předalo. A fakt něco mě lokuje. Na rozdíl fakt rakety, tady máte neomezený náboj. Hele, tady jsou dvě vyroplantáže. Ty vole, letadlo. Yeah. I have you now. No to přežij. Tak jsem právě se střelil. To byl vrtulník. Hind.
Zde? Já si tu. Tohle neměl původně být, please don't shoot me. Jau, přijel. Tyhle vrtulník. Máme nahoře. Oni mají zase letadlové zbytky, ty hajzly. OK, to je dobrý. Mě zajímá právě, jestli to nezabral. Ne, nepustí, typa. Aha? Mierde. Mají tady 50. Já jsem v oblasti, kde bych být neměl. Ale hra mi to dovolila. Ten tlak. Kde je tohle dostarou? Jasně, neříkej, že se střehlo tohle nehodí. Das, kanonu. Co to je? Ještě mi řekli, že nejde. Já nemůžu hijacknout? Tohle je bezletová zóna. Tank. Tak jo, opravím. Já ho fakt můžu opravit tank, jde příteli. No way. Ale... Já škorpikem se střelím letadlo. Ahoj. Poison trupa. Ale vrně jak zvuk. Letadlo. Co s tím tankem? Nechci reload, já chci, když tam je... A nevím. To je jako, já ho z toho nedostanu nějak. Retardovaný pilot, jdi do svor. Jak jsi s tím? Retardovaný tak. Ani. A dál. A dál. Jo. Já mu udělal amorak. Oh no. Let's ride. Víte co, jdem na mine mis.
A nejde to vyhodí vždycky, bože. Kamera. Auto. Za ním. On má v sobě loot totiž. Ne, on přijde za mnou. OK, dobře, dobře. Kde mi to spavne? Na checkpointu nebo u tanku? Na letiště. Na letiště? Bez letadel. I když vím, že tohle letiště, malinkatý, se dá zabrat, protože agrálový video. Aspoň se tady čorné matroš. Tohle zatím to nejvtipnější video ze Far Cry, co jsem udělal, viděl o tom. Nákladňák s palivem, nákladňák s palivem, nákladňák s palivem. Zas téhle blbec. Já tady nejsem. Vidíš, já jsem cibu. Tamhle os. Tamhle poison trup. Jevíčko. Okay. Watch yourself, Danny. Hello, comrade. Co? Co budeš v téhle komunistický zemi? Budem. Fucking truck! Tady je ten tank, čo? Má to letadlo. Můžu přestat trouby? Co tady ještě je zlatý? Herper. Herper. Nic. Čekal jsem zjet. A dál. A dál. A dál. A dál. Upřímně, já se ten... Další. A to je scrap metal. Já říkám, tady bude mít spoustu matroše. Reper, reload, interak. Akci. Interak, vole. Oh fuck. Tak co, já se obelu. Jak je to v prdeli? Děli se to, máte to. Tohle je civil. To byly rebelové. Ach jo. Sanchezová farba. Vole, ručka a jedem. Náklad, jaký mě vždycky Far Cry bavili. Můj nejoblíbenější auto ve Far Cry 3 byl náklad. Hele, dneska si dáme takový zábavný pohodový díl.
Konečně. Normální mapa, táni. Hey, watch it! Není. Prostě retardovaný úrov. Tak si! My jsme strašně zase vytropili prostě. Vy to máte problém. Zajatci. Super. Stejně zase chytnou, nebo zabijou. Takže to je jedno. Zase trak. A teďka... To je propaganda drak? My jsme to zda. A prost? Ne, není to retard. Co lepší auto. Margolo, ní hardou hňovku. Auto. Tak. Víte co? Já na to jebu. Co je auto? Děkuju za tvé služby. To se žere pes, tyho. Truck, mierda. To je vyvěrovat! Oni se dusí vlastním, vlastním lékem, prosím. Lékem. Je vyvěrovat, horšlo věc. Je. 14 je na pesu. Tak pohodě, Dany, kdy jsi vrašky? Jo, tamhle to je. Nemoj auto! Oh fuck, special force. Co oni tu nápadě jakém? Že po mně hodil zápalný granát. Tohle je Special Forces. Tohle co bylo Special Forces. Tohle taky. Ty poznáte, protože mají ty helmy. Ale tady kýru.
Bohem. Moje auto. On je to zabil. Vážně viděl? Horsten. Kalfor? Horse pickup. La Pamela. Yeah, ty si můžeš měnit barvy. Je tady bílá. Jo, je. Oh, hezky. Prostě si můžeš customizovat koně, ty vole. Bude potřebovat náboje. Bude cutscéna. Co je tohle? This place is colorful. Chorizo. Kde je někde? Někde tady je chorizo. Are you Philly? I'm Danny. No. No Philly here. Philly bears gaga. Whoa, what's in your back? Know where I can find him. Cerveza. So who's in charge? Everything got another purpose. And you come here for a second. Did you just come here? And you hold that tohle down for me. To je výborný. That's a dead man switch. One move. So, why are you here? I'm with Clara from Libertad. Didn't she say I was coming? Clara, Libertad. What is that? A big name to throw around. But I don't see Clara. I only see you. So why are you here? Got family to save? Got kids? No. So what do you want out of this? I want my finger off this switch. And I want to know who's gonna help me take down Castillo. Okay. Yeah, yeah. Meme. You're safe now. So you're Clara's hero, huh? I'm no hero. That's what he's doing, Warren, Warren! Philip Magic, baby. Want us to help Libertad? You need Carlos Montero, our backbone. His family is gonna save our land. Great! Take me to him! No. Step one, Philly needs to love you. Step two, to your baby Montero needs to love you. Baby Montero? See the... Oh, fuck. Chorizo, come on, let's go back. La Espada, his daughter. You know, last time I heard, she went to hit that outcast plantation east of here. Oh, she likes fuck. You. You're in. Plantáče de mi chit. La Espada, man. She's a fiera. Doufám, že to ne ty, kde jsem byl. Next time I see you, I want to play with that crazy backpack, deal? No. But then don't let the poison get you down. No, je dobrý NPCčko. Fucking comedian. Asi tak. OK, Special Forces lost your tail. Čtyřkolky, ty vole, na tevečku. Hello, hello, what is this? Já mám letadlo. Já mám fucking letadlo. Já vidím ty pody. Výhoda, že je, že jsem zničil ty. Tam má bomby. Ne, nemá. Co mám za úkol? Oh fuck, mít Monteros. No tak, letíme tam znova. And off we go. Yeah, letadlo ve Far Cry. A docela rychle. Vole, jsem Philly, who's this? Danny, you know, the guerrilla you tried to blow up? Oh, the hero, que hola! What's this plantation look like? Dobrý napad. Cigars, white suits, dinner parties, except with guns. Kde jsme začali?
City Hero. What the fuck am I? It's a plantation. It's an old building with tobacco all around. Espada got her size on a lieutenant, so she's going inside. Who is she after? I don't know. The Monteros play it quiet here. And you might actually want to try doing the same. Oh shit. Mám padák vůbec. Já mám. Tak o tom, ale tiště. Hey, Clara. In contact with Carlos Montero yet? Not exactly. Apparently, I have to find his daughter first. Ah, yes, Camila. Camila. To se mi nelíbí, to pode mnou. Jste outpost. Head in there now. Golly, once I've met Carlos. Jste outpost. It'll be great, Danny. Carlos is going to love you. Oh, fuck off. Tohle bylo včera. Co to bylo? To bylo mě. What? Co se to bylo? Tyhle, to je nepsal, co zkazla kolena. Kurva. Idiot mi neřekl, že to je. Jak super, vole. To teďka ne. Ne. To bude drak. Jdeš u oboka, Steve. Já jsem tě byl, že bude tady mrtvo. Coño. This Espada isn't fucking around. Story people. Alarm. Señor Presidente, for those yards in the sand, who's this asshole? Ježišmarja, Josef. Debil. Tohle obr si uložím, protože tohle jsem chtěl najít. Já nevěděl, že to je tady. Tak, mám tam. Přebijem si kozí nohu. Mrtvý. Shit. Another one. To byla ta můra? Kterou mám zachránit, ale já nevím, kde je, ona bude nahoře. Já tady je žebříkos. Tak, metal. Spodem bych tady vyplácel úplně zbytečně, tyhle. A jako Danny je v pohodě charakter. Je takový trošku cringe. Oh. Ještě něco takhle. Jsem úplně strašce, nevím co mám dělat. Mají 4 rány na slomníku. What the fuck is happening up there? Why would they hang me? No. Jo, už vím, co se děje. Stop! Please! Camila. Who the fuck are you? Danny, from Libertad. You baby Montero? Baby Montero? You fucking Philly. I need to talk with your father. Clara? Wants to make a deal. Clara's name doesn't mean shit around here. You work for Clara Garcia? You're Carlos Montero's daughter? Please don't kill me. Tell me where your lieutenant went. Promise you won't kill me first. Cayo Villarreal! Cayo Villarreal! It's Jose's private island. Got what you need? No, but it's enough. And him? And he's gonna tell his boss, Jose Castillo, then I'm gonna kill all of his lieutenants, one by one. That's for fun.
Then I'm gonna free all of the outcasts making that bullshit tobacco. That's for my people. And finally, he's gonna tell Jose that I'm gonna slit his throat right aquí. And that's for me. I feel like I should write this down. Just tell that short little pig fuck this sword was here. And tell your friends they're on the wrong team. Let's go see Papa. Neměl se náhodou osvobodit? Teďka mám otázku. OK. Koně? Teď tady jsou auta. A kurva. Sounds like they found the bodies you sliced up. Military's going to be on our ass. Ah, 50. Oni. Co to lorn vypnula? Takhle. Taky bokne. Takhle. Tamhle za stromem. Tamhle. Let's go. This way. Come on. Right behind you. Tak běž jen pysíčko. Ti mezi tím přebiju probku. To nejlepší emičko ve hře, vole, jsme právě splákali. Jej. Keep on the ride. Moje. Be nice, horse. Máš smolu. Vamos. Let's ride. Tak jeď. So. Já radši auto, ale dobře. Jak to skáču? Ne, takhle ne.
ale chci. Jo, takhle. Okay, I think we lost them. Si, we're good. You ride well. You're not bad yourself. Where did you learn to shoot like that? The military academy. 16 to 21. We can use that. I also make a mean mojito. Believe that when I Wait. Anyway. Believe that when I taste it. Haven't had anything but Philly septic tank shit for weeks. I'm going to pretend that's not a thing. Good luck. Yeah. Easy now. Easy. Proč jsou tady všude koně? Ale tam jsou další dva. A všichni jsou všichni bossy tady. His nephew Jose is the real problem for us. We call that tiny bastard Napoleon the Pequeño. Little Napoleon. Cute. The name is cuter than the man. The Monteros have been on this land for 200 years, and now he's turned it all into slave camps for that Vivido bullshit. Jose works our people non-stop with a gun to the head. Come Mierda even took my papa. He was in those fields too long. Poison made him sick. Not that he'd ever admit it. Now papa leads a little revolution of his own. You're going to need libertad if you want to stop Castillo. You're not the first one to tell me that. But papa's got a bit of pride in him. Only trust his own blood. You're a Montero or you're a nobody. So what you're saying is, I'm fucked. I don't know. There's something different about you. You're not like the other Splatasen. Maybe he'll like you. Maybe. How far away is this camp of yours? Not far. You in a rush? No, no, it's okay. Get you some good cardio in. Jaký dobrý kardio, teď jedeme na koni. Easy. Autodrive na koni. Montero, pán. Hodný. What's going on? You're in the West now, guerrillero. The sword and the hero. Nice to see you two alive. Not all find it, Hannah. Feel evil. It was all trouble, but lucky for you, this one's good. Well, you're just in time. El Jefe is making dinner. Carlos Montero. Eso, eso. Eso. Dale, papá. Esa, jefe. Claro que sí, cojones. Dale, dale, dale. Oh. Vamos, vamos, vamos. Ya escuché, se nos va. Guapo. Ok. Who were you? Scouting. Bullshit, who's that? My name is... I'm not asking you. Easy, papa. This is Danny from Libertad. Libertad don't mean shit to me. And where's her blindfold? Papa, look around. These are farmers, not fighters. You want Chorizo to go out and blow up Napoleon el Pequeño? Hey, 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 leave Chorizo out of this. Our people need to learn to be a guerrilla, Camila, from us. That's why I'm here. Don't look like no guerrilla to me. All I see is a tourist. The tourist fucks us. It's on you, Camila. He likes you. Well,
Welcome to Finca Montero, hero. Come on, chorizo. Save me for the serpent. Žere tu krev. Vole. Gator. Chudák. No nic. Já děkuju, že jste sledovali. A já jdu hnedka udělat pro vás další díl. Tak jo. Tak čau.